Pětra. Máme radši díky. Vážíme. Dorazili jsme na letiště hoďku předem, takže utíkáme. Ne, nemusíme utíkat. Ano. Spěcháme. Nestíháme. Asi Letí nám to přesně za 3/4 hodiny. Jo, za 3 hodiny. Odlítá. No, umřu. Já taky umřu. Furt mě stresuje. Ne. Kdo by to čekal, že to stihneme, když jsme měli hodinu, že? Že? Kdo by to čekal? Ještě jsme si dali. Měli jsme to úplně jen tak. No dobře, malinko jsme měli rezervu ještě. Díky bohu. No, už jsme tu. Přijeli jsme. Vylezli jsme z letiště a šli jsme na záchod, který byl fakt nakupný. A já říkám, že to svítí červeně, protože máme zamčeno. A ona se když to otevřela, když jsem má na záchodě. A já jsem nečekala, že se to otevře úplně. Hned jsem zavřela samozřejmě, jdem se najíst, jdem se dát něco. Jack, prostě když nebude jíst ona, tak já taky si nedám, že jo, protože to je blbý. Není. Ale já bych se Ale povracela, dala jsem kdybych si. dala. Jo, bochtíčku. Je prostě jezdí autobusy 3+. To já neznám takové stopit. Tam je jezdky 483, 486, 485, 492. Weird. Našli jsme naše ubytko. Juhu, tamhle někde. Jdem se najíst. Byli jsme v Koupousti pro mňamky? Je prostě 11:27, ale nám ubytko otvíráš ve 2, takže sedíme tady na zad. Mám nějaký kiwi, Vitamin. brain up. Mám nějaký limon, dáváme. Takhle vypadá pistaciový croissant. Je rozmačkové. Dobrý. Uvěda. Ještě si popiju. To je opravdu to. Já nevím, čím budeme, ty si tímhle se nejlej. Po náročném čekání, asi 3 hodinách, Tak moc jsem potřeba ty 3 hodiny chodit a teď jsme tady pak ještě hledali. my jsme nemohli za boha najít záchod. A je to přesně tady za tou zdí. Proto moc nerozumíme, proč tady nejsou dveře. No každopádně jsme to našli, ale vybalujeme. Pojďme koupit. Bye. Byli jsme v koupu a zapomněla jsem natočit cestu. Tak snad mám. Tak, jako první Jsem si koupila paradajz. máme salát. Obyčejný bílý jogurt, olivový olej. Prostě kaktus. Rajče, 1. Stačí. Kukuřičky. Syr. 2 broskve. K tomu jogurtu. To je všechno. Tak bye. Děláme taste test. Promiň. Nevím, jestli je to opunce nebo prostě nějaký kaktus. To dobrý. Ty pačky mi tam vadí. Jakože hodně. Úplně Sladký chutná jak trochu. nějaký obyčejný ovoce. Mm. A je to taky obyčejný. Už to Máme nakoupila. salát a já vám říkám, já jsem se mám posrala. Já jsem měla balzamiko. A tak moc to smrdělo. A tak moc to páchlo. Máme tady nějaké spolubydlící naproti. Jsou docela hluční. Já se bojím to jíst. Je to dobrý. Podprůměr. Já to tam ani necítím. A to je moc dobrý. Jo. Opunce Ale už to tam dávat nebudu. Konec vaření. Pádíme do centra dění. K věži. She's so gorgeous. Přenádherná paní. I love her so much. Koupili jsme si pistáciové McFlurry. 9. 10. Právě jsme se snažili si koupit takovou tu koloběžku. Nám to dalo 10 minut zadarmo, No. ale nenastartovali jsme ji. Nefungovalo. Tinka se rozzuřila. Tak jsme to aspoň zkusili, že neva. Nám to nevadí, dáme si zmrzku. To teda vadí. Jo. A koukej tu tady to vypadá jak prase. To nádheru úplně zapomínám natáčet. Otává. Láska moja, co už to tam vidíme? Jak to nazvala? Křivá, vidíš? Víte, co vám Křivá. Jaký lidi se nám psali, že se fotíme a oni tam, ten týpek tam stál a byl jako...
u Vltavy, prostě ne, si stoupil frajer a myslím si, že je nějaký výjimečný. Není. Už nás vykupuje. Co jsi mi právě řekla? Ciao, good evening. Nice to meet you. Čau. A já vám řeknu, co jsem viděla prostě na TikToku. Ten týpek říkal, že jsou Češi strašně obézní. On řekl prostě, že byl v Itálii a že jsou všichni Italové hubený, protože tam mají ty svoje těstovinky, že tam těstoviny nejsou žádný dietní jídlo, že jo. A zachránil to tím, že řekl, že dostávají ty svoje porcičky. A tak akorát. Hele, je tady. Je tady. Těch lidí je, jak všichni dělají tohle, to taky budu dělat. Já to taky udělám. To je tak vtipný, ježiš, já to miluju. Takhle jsem si to tady třeba vůbec nepředstavila. Dobrý, co? A tady to prostě dělají fakt všichni. Ty lidi jsou fakt blázni. Ale ty lidi tady prostě stojí třeba fakt jako už celou jako 2 minuty, co jsme tady. A ta paní taky skáká normálně. Já jsem to viděla. A tady je napsáno do not walk on the grass. A paní. Paní za plotkem. Jdeme. A jdeme se projít. Ještě jeden pořádný záběr. Jdem si koupit oběd. Těstoviny se sýrovou omáčkou. Ještělka. Toto je smetana, mozzarella, sůl, pepř, slaninka a grana padano. A je to mega ultra dobrý. Koupili jsme si magnetku. Juhu, pisa, juhu. Na naši bytečku, až budeme mít. Jo, na naší lednice. Na naší lednici. Jako naší první dovču. Se naučila pískat. To znají. Objednali jsme si hůzdo spray. Chtěli jsme to ochutnat a ještě jsme to nikdy neměli ani jedno. Tak nikdy jiný nešli. To moc dobrý. Je to sladký. Moc dobré. Mně se líbí ten aftertaste. Že Aperol je hodně hořký, ale miluji Aperol. Tohle není vůbec, já jsem čekala, že bude hořký. Já ne. It's so good. 9 z 10. Já tomu taky dávám 9. Jsem úplně zapomněla, že jsem pod postelí našla prsten. A nejspíš je zlacený. Pozlacený si myslím. Což je crazy, my jsme Že tady tady se hledali trošku moji šoupe. tušku. Já jsem hledala jí tušku. A ty? My jsme se právě vychtili v tomhle tom tyhle věci a je to mega rozkošné. Tinka to má ještě černobílý a je to strašně rozkošné. To jsou ovšem výhledy tyto. Našli jsme spot na pizzu, kde margarita stojí 150 korun, což mi přijde mega dobrý. Na to, že jsme prostě v centru. A vypadá to tady hezky a trošku se stydím natáčet. Já to klidně natočím, pojď. Ahoj lidi, jsme právě teďko na jídle. A pan nebyl moc nadšený z toho, že si dáváme jenom jednu pizzu. A on, Máme only one pizza. ale 2 Aperoly. Ovšem tyto nádhery z kvosty, tyto nádhery tady můžeme vidět. Kouslý upír. Kdybych potkala Adama Sandlera, tak jediné, co bych asi udělala, tak by bylo prťky, prďavý. On je fakt ikona. Jak jsem poštípaná? Co to je? Co to má znamená toto? Co to znamená? Máme tady náš třetí drink. Objednali jsme si gin tonic na tomto krásném místě.
Ovšem jsme netušili, že pán nám dá džinu půlku sklenky. Prostě lil. A pak až tam dal a lil, led. a to tam led, toho džinu bylo 3/4. A vzal plechovku toniku a využil tak 3/4 toho toniku. Tak silný. Je to mega silný. To šlo čekat na nějaký lidi, co na nás koukali. Furt smějí na nás. Koupili jsme si na cestu mekáč. And it's like a reward. Poslední drinky jsme vyhodili, už jsme nechtěli. Jo. Víte proč, protože nebyly dobrý ani tak. It looks so pretty. Dobré dopoledne. 12. Jdeme do Koopu koupit si oběd s tebou. Zároveň nazveme to svačinou. Snídaní. A vyražíme na pláž. Juhu, koupili jsme si pistaci líkrosem. Já jsem si koupila Red Bull, když jsem ještě nikdo neviděla. Kolik bys říkala z 10? 7,5. Za mě nejlepší je ten růžový. U nás modrý, ne? Můj all time favorite je Zero Sugar. Vidíme. Stálo nás jenom 2 eura, což si myslím, že je mega dobrý. Kdybychom to kupovali u řidiče, tak to stojí 4. o 100% víc, nebo jak to říká? Jo, 4 eura. Bohužel, ty, co mají dobrý srdce, tak se nesednou, jako. No. Už si to oštrádujem k moříčku. Opět nás nezvolila. Takže si pak dáme. To cesta. Jak dlouho trvala? Malinku. 5 minut. Jo. To je pak v pohodě. Dneska jsem chtěla natočit počkej, asi jo. Právě jsme byli, právě jsme byli v moři. Já vám něco řeknu. Vidím. Já jsem biggest hater rozdělených plavek. Dlouho na mě, když nemáš stejný vršek a stejný. A teď já, Look at her. protože já jsem se prostě jela do Itálie a nevzala jsem si plavky, že jo? Neba. Já bych si sedla možná na chvilku do stínu. Možná skákáme po kamenech a nic. A jdu jednou po ulici. Porovný. A okopu si prostě. Tak mám pistáčio. Já mám jogurt. Jestli to máš. Už čekáme na autobus, jdeme. Ty vlasky? Ještě vzadu mám. Salty hair and freckles. Salty hair and freckles. Tady vidíte freckles? Tinka má spálený záda. Mě se ptala, co bych udělala, kdyby mi do toho dala ten. Bych dostala pravý hak. Ukaž to znova, na pánovi. Takhle bych dostala. Jsem se vykadila. A dobrý. Ty pičo. A teď tam nebylo někde splachování a já. A už někdo na mě ťukal a já tam je takhle úplně dlouhá čára, nějaký požír a prostě úplně tlačítko daleko od záchodu, tak jsem ho zmáčkla. A spláchla se to. Právě jsme se random rozhodli, že jdeme na nějakou zeď. Koukat se na visu. Jo, to je ono podle mě. Tady je strašně hodně uliček. Pojďme ještě nějaký art. Jo. Koupila jsem si tričko I love Italia. A týpek na mě furt good price, 10 euros. Tak jsme vytáhli naše poslední drobný, 7 euro a... 7,41. A on byl úplně naštvaný, on. Whatever. Realita. Oh.
objednávali pistáciový croissant, ale tentokrát je neměli, takže jsme koupili nějaký krémový, jenom uvidíme ty. Dobrý. Mám. Jo, jsou moc dobrý. Za 30 korun. Za 30 korun. Mega kauf. To jsem úplně zapomněla natáčet vlízky. Našli jsme si písečnou pláž, kde doteď nikdo nebyl a teď přišli lidi. Zapomněla jsem to natočit. No, jeli jsme asi 2 zastávky a neměli jsme už tu jízdenku. Jo. Takže jsem se klasicky bála, že jo. Úplně zapomínám natáčet. Tady to fučí. Chtěla jsem natočit vlogísek. Update! Jsem trošku nachlazená. Jdeme na kafe. Jdeme na kafe. Do filtru. Shadowwood filtr. Co se zdala? Ice chai latte. Yummy. No, espresso tolik. Yum. Hádejte co? Koupili jsme si drink. Dobrý, po nás chtějí vidět občanky. Když se chcete někdo koupit Mini Coopera, jak můžete. Ale musíte mi teda zaplatit i řidičák. Jsme zase mekáčem. Že Týnka se teď rozhodla, jo, že si půjde ostříhat pilu, jak jsme ofinku. Ne, ofinku. Ale takový jakoby ofinky. Jmenuje se to Banks a Bank je ta... No je, ale... Ale chápete, ne úplně jako takhle, ale takovou tu. No, uvidíme, ukážeme před a po. No prosím vás, tak to není vidět. Šli jsme si koupit něco na zítra, protože zítra brzy ráno jedem. A nikde nemají žádný hezký sendviče nebo něco, tak jsme si koupili sušenky na zítra na ráno. Už ochutnáváme. Co tu tady mám? Jaký flak? A je to výborný. Sušenky jsou fakt jako delicious. Dávám tomu třeba 9,8 z 10. Jako jsou fakt dobrý sušenky. Ještě křupinka je trošku. Jo, něco je vevnitř křupovýho. Já jsem musela vzít ještě jedné sakře, protože jsou fakt dobrý. Hi. 4,49. Před 30 minutami jsme stávali. 25. Až pojedíme si to na letiště. Ty, ale já vám říkám. Ježiš. Já Jsem jsem se lekla. tak naštvala. To byl zvrat teď. My máme. Vánoce. Tam jsme měli na patře, jsme byli my a jedni lidi. Vždycky jezdí o půlnoci. Vždycky zvoní, dělají rachu. Oni si povídají úplně nahlas. Ale oni chodí ze dveří do dveří třeba 10krát za sebou. Čekáme jenom na autobus do letadla. Jdeme každá jinde. Jsme doma. Skoro. Jakoby v Praze. Jakoby v Praze. Mám, že se stavíme na Mekáč. Jo, já taky mám hlad. Bylo to super, hodnotím to 9 z 10. Taky dávám 3 z 10. Já bych tomu dala 10. 10 z 10. 10,5 z 10. Tak jo, tak už jenom hoďka a půl domů, užili jsme si to krásně. Tak rozluč se. Ahoj.